Turistika a zejména agroturistika se staly v poslední době velice populární. Lidé si zkrátka zvykli jezdit na venkov a za přírodou. Kolem velkých měst, zejména kolem Prahy, jsou potom podobné objekty velice žádané. V obci Svojetín, která je zhruba 40 minut jízdy autem od Prahy, je momentálně k dispozici zemědělská usedlost. Usedlost tvoří obytný dům, který momentálně prochází rekonstrukcí. Dále jsou zde hospodářské stavení a hlavně rozsáhlý pozemek, vhodný třeba pro chov koní. Hledáte objekt pro rodinnou nebo organizovanou rekreaci? A nebo se chcete věnovat chovu koní? Neváhejte mě kontaktovat, budu se těšit. Jmenuji se Marek Izera a jsem z bydlení na doporučení.